luxusní merch a bůchal plešáci jsou právě v prodeji na CZ tak si je rychle koup! Konečně jsme skončili ve škole, to byl úplně nekonečný den, já mám strašný hlad, mě úplně bolí břicho. Máš hlad, jo? No, mám hlad, abych bych si nějaký jídlo. Jakékoliv. No tak jako mám mega hlad, jo je doma něco na jídlo? No, musel bychom něco nakoupit. A nakoupit to asi nevydržím, mě asi praskne žaludek hlady, abych snědl úplně cokoliv. Tak papkej, tohle jsou magické bobule. Jo, to je zdravý. Ty jsi to Možná. A my otce... Netrej to. My, my otce, tohle toto za bobule, oni... Proč je nemůžu trhat? Musíš jí sníst jenom, to je jediné, co si musíš udělat. To jsou jedovatý bobule, to nejes, budou blbě. Papej, papej. Ne, neposlouchej je, oni jsou úplně hloupí. Na? jest to. Sami by si to nevzali. E, Jaká jak mám věřit mi, jo, ale mám strašný hlad. Mě prostě úplně kručí v břiše a já, já, to asi fakt s Já už to nevydržím. Já to nevydržím až domů. Dej mě to nic, nic nejes. Sněz to, dělej, sněz to, je to zdraví. Nejes to. Já si to chce nechat pro sebe. A veska si mám to teda sníst, nebo, nebo si mi vymýšlí, že je to jedovatý? Já, bych to snědl. Kdybych byl já, tak to stoprocentně sním. ním. tak ať to sní, dej mu to. Ne, ne, já teďka nemám hlad. jo, tak já to sním, jsou to jenom nějaký bobulat, a tak se aspoň trošku najím a pak se doma dojím třeba pizzou nebo burgrem. Ne, není to. A, Mňam, mňam, nyam, nyam. Oh, ty jsou docela, docela do, dobrý. Že jo, oh. a pár si jich zasadil. No. Uh, no už mé uh, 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 uh. Mně se nějak moc hlava. Uh. Co to je v co se děje? Já ti to A uh, uh, co se to, co se to stalo? Uh, jak že jsem ve škole? Já jsem si myslel, že jsem ze školy před chvilkou odešel. Uh, co je tady tohle? O, o Halo, mluvil jsi na mě? Já nejsem oveskas. Uh, ty nejseš oveskaz a kdo jako seš? Já, já jsem oveská, já se rád čtu. Uh, ty, ty rád, rád, rád čtu? Tež, po, počkej, já jsem bouchal, my se známe, ne? No, jako já vím, že to tu pět minut v té hodině, ale ještě se asi neznáme. Oveska si, ne, teda Ovesko, já nevím, jmenuje se Oveskas a známe se hrozně dlouho, když bydlíme vedle sebe, co to povídáš a jak to vypadáš a proč máš na sobě sukni? Co, To mi uráží, bej si sednout zpátky, na tě zbiju. Buď ticho, ty nerde vepředu, tlustej. Uh, Mio, Mio, v klidu na mě a ahau. A, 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 a. Mio, nebí ho, nemusíš pít na všechny tak zlá, běž si sednout. Když jste se učit oba dva, mě nezajímáte, jaká škola trapná. Fuj, ty jsi tak hodnou s námi, jo, běž si sednout. Uh, co se to jako děp? Pojď se na sebe, ty tlustěchu. To by jako vadí, že, že tě ruším o u, učení, od když se akorát učíš, ovesko. To taky, ale mě na je mluvíš že to se mi taky nelíbí. Uh, proč se ti nelíbíš na tom mluvím a proč jsi tak, proč jsi tak nepříjemný, kam se to jako dostal? Kde tady vůbec dá v té škole? E, tohle to je Mia. Proč má já na sobě kšiotovku? E, mi, mi Mio? No co chceš z nás, E, Mio, ty máš jako hustou kšiotovku, co má na sobě vrtulku, ten mega cool, a proč máš vousy? Co, mě 40 a jsem chlap. Uh, počkej, ty jsi kluk, Mia? No, já jsem kluk, to nevidíš. Uh, jako počkat, máš vousy, vypáš trošku jako kluk asi, jo, ale my jo, uh, je to trošku divný, protože ty nevíš, že my spolu chodíme. Já s tebou chodit, na no foj, si jdu poblý, takový hnusný se s tebou chodit. Uh, co, co proč je mi tak zlá, ovesko? Uh, uh, že, že s ní chodím! Co, já bych s ní teda nechodil, už to tady pozvracela, radši si budeš sednu. Co se to jako děje? Uh, kam jsem se to dostal? Tohle nějaká zvláštní škola, já nevím, jestli jsem úplně v pohodě a kde je tady ve, ve předu. Uh, Rilej, co to máš jako na sobě? Proč máš na sobě? Proč máš sukni? Oh, oh, RIREJ, cože? Já jsem rilenka. R Rilinko, proč máš na sobě nějakou čarodějnickou čepici a máš nějakou sukni, ty váždivně. divně. Já se teď učím a nekoukej mi na sukni, je to neslušný. Jo, jo, promiň, ty se učíš, tebe jako taky baví se učit. Jo, já se nejradši učím a nejradši mám češtinu a chemii. Češtinu a chemii, o oh, můj bože, kam jsem se to jako dostal, já, já, nevím, jestli jsem se nějak boukl do hlavy, nebo jestli jsem zešílel, ale co se to jako děje, tady nikdo není normální. Ano, nic, tak já si jdu asi sednout tady vedla oveska se, i když vypadá nějak divně. Fuj, co to tady tam já udělala? O, já si sednu tam vedle tebe a nemusíme si povídat, když nechceš, ale jsme kámoši, i když to nevíš. To je dobře, že se povídat nebudeme, protože já se musím učit. A, ty se musíš učit, proč už jako ve škole nehraš na mobilu? Proč by to dělal nic takového? A, ne, já nevím, proč jsi to vždycky dělal, co se s tebou stalo, že se rád učíš a dáváš pozor a my ty na mě nešahej! No, travoj. Já si můžu dělat, co chci na rozkazuje nebo dám ti flákanec? Dobrý, dobrý už mi žádný flákanec nedávej. Uh, uh, doufám, že aspoň učitel bude normální. Oh, dobrý den přijdu, do vítejte v dnešní hodině fyziky. Dneska budeme probírat gravitační pole. Uh, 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 Počat ovesko. Jupí! To je super! Ovesko vidíš to taky. P proč ten učitel je, je mýval nebo co se to děje? To je domácí úkol, pane učitele. Moc děkuji, všichni ostatní úkoly taky. To on nemusel takhle urážit, já vím, že to je Honza Mýval, tam je mu Mýval normálně neříkáme, to je pan učitel, a je člověk ještě k tomu. Vy máte domácí úkol, ha, No a co, že úkol, nejsem žádný nerd. E, počat, mi jo, nekřič tady, ale já nevím, jestli se učitel jmenuje Honza Mýval, ale pane učitel, co se s váma stalo vy? Ne, jako, ne, že se jmenujete Mýval, ale vy vypadáte úplně jako Mýval a i tak smrdíte. Děkuji za úkol. Neuráží ho. Já smrdím, máš úkol? A co bylo jako za úkol, žádný úkol nemám. Hm vypočítat rychlost padající železné kuličky. A co? Co to je za blbost? A jak jste jako spočítal ty No Na ty máš ukády mu to. A co tam je jako napsaný? Když je to prázdný, tak já tam něco napíšu. Podle mě rychlost 69 km za hodinu. Doufám, že je to dobře. Tady to je. No, a kde máš obsaný zadání? A to teda nemám, ale... Máš výpočet? N nemám. Nemáš nic, nemáš úkol, máš zapět. pět. Oh, chudák bouchal. A já mám zapět, já bych lepší známku, i když jako je to známka od mývala, tak co ta známka vůbec znamená a e, ma ma máte vůbec jako právo dávat známky, když jste jenom zvíře, pane učitele. Jako dostal váhu. Mm, váha jedna celá, já, nej já jsem normální, normální člověk, než žádný mýval. Já teda nevím, o, vesko, o fakt tam vidíš normálního člověka? Ano. A když tam je mýval, tak se na něj podívej! Ne, on se tak jmenuje, příjmením a není. Nevyrušuj, nemáš úkol a ještě tady něco mluvíš. Já mám tu žábu. Ještě by mě seřval, já už se nechci bavit. Tak já si sednu asi o jedno místo teda od tebe pryč, ale tohle je zatím ten nej nejdivnější zážitek, co jsem kdy zažil. Je, ty máš mi žábu, milá no, a, Pozor! No jasně, že mám žábu, no. A ah, tady je krokodýl, dávejte si pozor! S se stal krokodýl! Co? Můj bože, to bude nějaký třídní clown zase. Jaký krokodýl? No co si hraješ? Myslíš, že jsi Když já se krokodil všechny pokouše, ovesko, mínko, relinko, dávejte si všichni pozor, když vás zabije! Ty tu žádný krokodil není, o čem to mluví? Radši si sedni už, to už je strašné s tebou. Na no to te máš tu žábu a uklidni se. Dej mu žábu, ať ho když mu letí a do oka. Mám má ti pane učitele? No zatím ne. Máš hlídat žábu? Vem tu žábu a vrť se do lavice. Já ho posadím do lavice. A jakéko mě posadíš a. do lavice, tak já radši teda jdu. A. A. je, já s tebou nechci mít problém, ovesko! Zavr tu žábu. Dělej! Jo, tak já ji vezmu, nemusíte mě... Dej pusu! Já mám dát pusu, žáby, aby prostě šikanujete! Se pro mě v prince! Nebude ho šikanovat, radši zaber tu žábu, až už můžeme jít. Spátky do třídy s tou nebo má problém. Jo, už běžím, už běžím, už běžím. co se to tady jako děje? Takže tady fakt není krokodýl místo učitele, to se mi jenom zdá, nebo já nevím. Vy jste mýval, kdo jiný by tady byl? co s ním je? Co mluví a neúplně blázen? AAU! my už mě nevlaď! A, co je tohle to za divnou hodinou? Fajn, tak já tu žábu hodím někam sem a jdu si sednout. A doufám, že tohle utrpení co nejdřív skončí. To to někam vyhodím, ať se to ta žába klidně sní. A teda, pa, pa, pane učiteli, nekrokodýle, co se tady dneska budeme učit? Tak a jdem na zkoušení, jako každou hodinu, první oveska. A, a, co? Zkoušení? Tak to bych nechtěl ovesko! Super, a takže co? První příklad, 3 plus 2. Já chci taky! A5. Já chci taky zkoušet. Ticho, nevyrušuj. Třeba se taky dostane na řadu a teďka a, a, narušit. A, a, a. A, proč se jako hádej o to, kde zkoušet? je, jakže to oveska svíř, aby by tohle nikdy nevěděl, to muselo být štěstí. Teďka 10 krát 5. 50. A ještě jeden příklad, 3x3. Tři 9, tři. to bylo strašně lehké. A kolik je 9x86? To ti nebudu odpovídat, mi jsem ta pan učitel. No, ale mohl bys to říct, jsem tak jako pro tří doby viděl, jak se jí dokonalo. No, tak jako je to 774, ale až jste to řekl vy. A co? Výborně, a teďka si dám ještě nějakou výtvorku, co je tohle za obraz? Uh, je, jakže to Oveřecka všechno ví? Je, co se to děje, když on nikdy takhle chytrý nebyl? To všechno by věděla my, ale Oveska se proč tady že žáva je to sem? To je graham. Rozměr má 1x2 bloků, neboli 16x32 pixelů. Má to zobrazovat pinoky, jak je na dvou kolečkách, nebo na Segway. No výborně, tak už nepotřebuji další otázky, máš jedničku, bezchybný, děláš mi radost, vy uh, si sednout. Děkuji mo, to tohle to bylo dokonce i z videohry, ale ty nemám rád. Uh, co, počkej, uh, ty nemáš rád videohry? Pššš, tichučko. Uh, do, do, dobře, p promiň, že mluvím, já si radši sednu, uh, co se to děje? Tak co, jdu na řadě už. O oh, teďka rilinka k bude. Konečně, já jsem nejlepší žák této školy a ty jsi nějaký hnusný prase, furt, bleh. Uh, proč, proč urážíš? Oveska říkala, že se nemáme šikanovat. To říkala, protože... Uh, chce být nejlepší. Vy jste hrozný nerdi. Nešikanuj. <laughs> co ty tady vládneš celé třídě, nebo co to je? Já se snažím, aby se nikdo nešikanul, aby jsme tady být v míru. Kdybych chtěl, tak tě zmlátím, ovisko. No, to bych se divil. A, a, Budeš to zkoušet. Ty máš nůž, ale to je nepovolené. A. No mě naštrych, tak uvidíš. A, co se tady děje? No tak dobře, do pro něj, do pro něj. Na, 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 na. Nebudeme se mlátit. A, posaďte se, konec, nebo, nebo uvidí to barva. No můj bože, jsme si tu hnusnou smradlou čepku. Koň se na sebe, ty jedna tlustá prdka. Ticho. Vy budu zkoušená a já už ty čekám. Já ti to hledám do obličeje. Jo, přesně tak, jdem zkoušet. Co se tady jako děje a pr proč nás zkouší krokodýl? Proč se tady oveska z jako holka se všema uh, rve? A proč mi je já tak zlá? No, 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 já doufám, že... Ticho tam vzadu. Já hlavně doufám, že nebudu nikdy zkoušet a že bych tohle nevěděl. No, to třeba něco z biologie bychom mohli... Uh, jako otázku biologickou, co ryba. A co je velryba? Tak velryba je ryba. Savec. Je to morský savec, buď ticho. Není ryba, nepatří tam, Baži, patří do obratlovců. Buď ticho, mě, a mě nechá mluvit. No tak, tak mluv, mluv, ale ryba to není. No, je to ryba, protože to má v názvu, jakože takhle jsem to myslel, víš, jako vel... Ryba má 60 litrů krve v srdce. Buď ticho, buď ticho, a ticho. A její srdce je 7 sedmkrát za minutu. Tak počkej, počkej. A kdybys tam spalo do velryby. Au, co mě mlátíš? A to je Co děláš, herlenko? nech toho? A kdyby spalo do velryby, tak se udusíš a nech rozpustí taky se na vevnitř. A mě nechám mluvit! Výborně. Máš druhou jedničku, Ovesko. Dík. Jak to, že jako oveska tak chytrej? Já nevím, jestli jsem vůbec v normálním světě. No tak velryba se živí planktonem a a a předkové velryby byly čtvernozí savci, žijící na souši. No, jsi si jistá, Já jsem. Ne, patříš provoku. Cože? Hmm... Z jednobunečního organismů ať si jde senou, bez nic neumí snad, ne. Řekla, že to je savé, zdávám trojku, a do se nauč... Ehm, příčasu jinou na opravu, jo? Ne, no, ještě ti řeknu, a druhé pane učitelné. No tak, to mají vylepšit na dvojku, jo? To nevím ani já, a to bude těžké. No, modrá velryba, no potom uh, keporka, velryba minke, orka a ta je taky známá jako kosatka a delfíni. Kosatka tvoje mamka. A, a, a poznámka. Oh, výborně, tak já těm dvojku a můžeš si sednout a kdybys chtěl opravu, tak můžeme na další zkoušení. Opravo, opravo. Ale až příští, příští hodinu, jo? Nebo já ti to nenapíšu, ale bude mít to zatím jako dvojku takovou. tam jde ta tam, tam, tam a proč jako Riley really brečí kvůli tomu, že má, že má dvojku, když ona normálně samý pětka a vůbec nic neví, jak to je tak chytrý? A tečka, pan Miak, tabule. Soléňka, nejdu, běž se, běž se, běž, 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 běž. Si, učitele, já nezajímáš a pokud na je budeš nějaký keci, tak uvidíš, já? co, co, mi klidně se, au, takhle nemůžeš mluvit s učitelem! No všem vám ukážu, pokud mě nenechá sedět na místě, jo, chápete? Tak já mě nemluvím nebo uvidíš. Ehm, oh, jo. E-e-ovesko, nechci si trošku sklidit? Ještě nikomu nic neudělala. A my jo, tohle chování. Budeš mi něco dělat? Tohle chování moje je nepřípustné. Chceš praštit? A co? Co je ti stalo? Jsi nějaká velká ty zprepráce snědla. Stejně jak tvoje mamka. A co se tady děje? Nerozbiješ školu. Mám Mamka není tak tlustá, nusná jak ty. A, o můj bože, proč se tady tak hádají? Ovesko, trošku uklidně, ona tady vyhrožuje učiteli, dej co proto! Polož ten šuplík. Jo, to si ho sednout, no, nejdu na tabule. A, no, no, co se tady jako právě stalo? Ovesko, dobře jste si dala pořádek, ale vyfoukni se. A teďka se budeš sednout taky. Píšu mi pětku, protože nešla ani k tabule. A Oveska bude mít no, to dám pochvalu za krásné chování. Už třetí, děkuji. Cože? Co děláš? Uh, nehádejte se, nehádejte se! Uh, ne, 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 radši jde rozčilu, Rily! Radši dobře víš, jak by to bylo dopadnout! Já jsem Rylinka! J já se omlouvám, že si nepamatuju přesně tvoje jméno. Ještě jednu mi tak řekneš! P pane učiteli, p -p pane učiteli, jak to bude jít, nemusíte se tady první den, ne? Uh, první den, co, pojď k tabule. Uh, cože, ale já doufám, že dostanu nějaký lehké otázky, protože se nechci strapnit před mojí novou třídou, to byl mega trapás. Tak já teda do um, pane učiteli. No, pojď k tabule, neboj. Uh, p -p Počkat, vidíte to taky právě mluvím se židlí. Co? No pan to mluví normálně, co? No čem zas mluví? O, no. On, on tady není pan učitel, že tady nějaká židle. Co? M Modrá židle na kolečkách, panu, že to se s váma stalo? Já nejsem žádná židle, protože urážíš celou hodinu. Tak na tebe jsem se nechal ty nejtěžší otázky. Zavajte do blázince, to za není možný. A do, bláznice. Já nejsem žádný blázen. Já, já nejsem blázen. Fakt přísám, že tady mluvící židla. Každopádně dejte mi ty otázky a já, já, já je určitě budu vědět. Doufám, že to bude něco lehkého. To kolik je 10 plus 10? 10 uh, plus 10, to se nemohlo být něco lehčího, uh, tak já typu, že to je... Uh, 69, uh, 69, 69, 69, 69. 69, 69. Tak, první špatně. Tak, další příklad. 50 plus 19. 420, 420. Uh, cože 50 plus 19, jak to jako... 5. Jak tam jako vědět? 5 pět. Pět pět pět, pět. pět, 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 Ne, je to 69. <laughs> je ty to typuješ, to mě baví. A kolik je dva plus 2? 2 plus dva, tedy když máte třeba dva rohlíky, a ty dva rohlíky si vezmu sebou do školy, jeden s ním na svačinu a pak si další dva koupím, tak mám tři, takže je to tři. No to by se nemuselo snít asi hodně, jak to vidím, a jsou to čtyři. Co, co, Já nejím za tolik rohlíků. No vypadáš, tak, tak ještě budem pokračovat v tom tému utrpením, nebo chci něco jiného než matiku. E, jo, něco jiného, tak matika není moje silná stránka, ale když mě vyzkoušíte z něčeho jiného, tak mi to půjde. Já se teď strapně před střídou, to je trapný. Neboj, každý to neuměl, příště už to budeš umět, třeba zítra odpoledne. Jo, anebo třeba za až příští rok, až to budeš opakovat, třeba když propadneš. Jo, to je taky možnost počkat, jak jako odpoledne, já nechci být po škole a už vůbec nechci opakovat tuhle tu třídu. Dejte mi nějaký příklad a já ho odpovím. A prosím, až to nemusím opakovat. Tak chceš příklad, nechceš třeba češtinu. Uh, jo, tak češtinu, češtinu, češtinu tomu vědět. Vyjmenovaný slova POB. Uh, vyjmenovaný slova POB. Jak mám jako vědět vyjmenovaný slova? Asi třeba. No. Bouchál, budova, pak třeba banka, a... Uh... Jsi hochu, kde máš ty Y. hamburger? Uh, já vůbec nevím, co to jsou. A hamburger? Já vůbec nevím, co to vyjmenovaný slova POB jsou. <coughs> Já nemůžu protože to, že to nevím, to je strašně těžký. no, prej těžký. Zkoušíš blbec. Být bydlit, obyvatel byt, příbytek, nábytek, dobytek, obyčej. Co jim látíš? Bystrí, bylina, kobila, pík a babika. A co? A to se už nepoužívá to poslední, protože už je také zastaralé to takzvaně historismus. Archaické, slovo archaická. Výborně, dokonce navíc, ať jsem třeba říká, přibyslav někdy. Okej. Okay. Ale to je jako to, ty základní znáš, přibyslav je jenom jedno jméno a to, to je název nějakého města. Takže máš jedničku další a myslím, že šlo vidět, že to nebylo tak těžký. A já za to nemůžu, nejsem tak chytrý jak Oveska a jakou mám známku já? Jak by se zoznámkoval? jako já bych si dal asi trojku, protože jako měl jsem nějaký... Za pět sednout! <laughs> ten pan Židle na mě je hrozně zlej, že jsem si zasloužil lepší známku o Vesko. Však se nic neřekl. Za co bys chtěl známku? E, jako já jsem se ale snažil aspoň za snahu. Jak za snahu, když nic řekne tak nic neudělá. A kdyby co, kdyby si šel třeba, nevím, sekat strom a potřeboval si dřevo. A myslíš, že ten strom se sám pokáce, aby ti dal dřevo, ty jsi úplně hloupý. A, co, proč je mlátíš? Měl by se víc učit radši. A, a co, to proč je mlátíte všichni? I my a tě mlátí. No, aby si sedl pryč a nerušil si a začal se učit. Ne, má propadneš a budu tě muset já zmlátit. A to nechceš. Já no, jsem nečekal, že mě nebude vyštvat víc než tyhle dvě tady, ale ty jsi ještě horší. E, jo, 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 já se moc omlouvám, my, jo, já si sednu do první lavice, ať líbí vidím na tabuli a můžu se zlepšit. co, se, co se to děje, Jakže, že mi já tak moc hloupá, ostatní tak chytří, jako normálně jsem byl třeba já chytřejší než Rylej, ale teď jsem dokonce i hloupější než Rylej. Tak a už bude za chvíle zvonit, takže vy máte volno, krambouchala. Oh, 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 a co to tady je?! Co je? Co jako, učitel jde domů. Pan babouchal ke mně? Uh, jo pane učitel, já, já, já nevím, já jsem se možná zbláznil, uh, vy tady nevidíte právě zmutovaného pigment zombíka, který tady zabírá úplně celou třídu, jako jsem blázen já, nebo co se děje? Vidím tu pana učitele Mívala, pana Honzu Mívala, nebo jak se jmenuje? Honza Míval, no, já jdu spinkat tím pádem, jestli už máme po hodině. Já půjdu taky, tak dobrou noc, my tady spíme ve škole. Já jdu domů, už tady nebaví. Ne, choď domů, musíme se učit, my on na to. Uhni, jdu pryč, vrátím se i do něco důležitého. E, jo, jo, já jsem uhnul, o, Ovesko, ty spíš ve škole. No, co je pane učiteli? Tady máš jenom je dárek. A, díky. Bouchal, tady máš úkoly, pojď ke mně. A, jo, já jdu k vám, já vůbec nevím, co se to právě děje, já, ja, já, ja, já ja, nevím, jestli jsem nezešílel. Úkol z češtiny, úkol z matiky. A, OK. Úkol z fyziky. Nezvěte tolik, my spíme. Jo, chučko, ještě udělám večeři na grilu, jo. Jo. A já já se ruším a co já omlouvám, nejlepší hačky. A ještě matiku, tu jsem ti dál, nebo když tak máš ještě jeden papír. a, do, do, dobře. Je tam vepřový. Vepřový? Dobře, tak jo, tak já moc děkuju. Nasledanou, pane učiteli. A pokud to nebudeš mít, tak se u, neuvidíme už nikdy. A, dobře. Au! se peče, nechceš jít? Mám pecka. A, vy jste mi právě uřízli kus masa, opíkáte si grill ve škole, od kdy se může grillovat ve škole? Tak, jedu na internet, se potřebuji podívat na nějaké knížky. Jo, pan že to povolil, tak potícha, ticha, jo? A, a, můžu se vás jenom zeptat, holky nebo kluci, nebo co jste? Jsem kluk. Co? Ty, ty si myslíš, že jsem kluk? Nesižu náhodou jít domů? A, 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 ne, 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 já jsem se asi spletl, já nevím, proč je oba. A, já se jenom chci zeptat, jestli si myslíte, že jsem zešílel, anebo jestli taky vidíte ty divné věci. Jaké divné věci. Tady máš jenom mě dárek, ať můžeš je domů. Jo, jaké divné věci. No, no, že se třeba ten učitel proměnil na prase. Já jdu jíst. Jaké prase, ty jenom urážíš. Tady máš, už jsem, už se to mm, What? Jim, jim, Dobré jim. stejky. A, a, a co se to děje? No, já teda asi jdu domů. Každopádně, oveska mi dala nový auto. OK, to je docela cool, že mi dala auto, to je od ní moc hezký, i jak se tímhle autem jako jezdí. What? Jsi náhodou ještě je zmrzlinu? No. Jo, dal bych si zmrzlinu do mi, prosím, jsem před školou. Na. Co to je za zmrzlinu? Ale jsi pomalu, je strašně ladová. A co to, co to jako je? Jak se tahle zmrzlina Já, když to pálí, fuj, to nechci. A počkej, já vím, co s tím udělám, já si to vezmu. To chci taky. počkej, vypadni, spálím ty úkoly, já se nemusím učit. Au, to lehce. <laughs> co, co, se tady děje? A jak se tím autem jezdí? obecně, jak se tohleto auto používá, to vypadá úplně mega hustě. Mám ty nejlepší spolužečky na světě, ale já, já, já bych se fakt vsadil, že do školy jsem chodil s Oveska a s Dnes Ne s Oveskou, Mijou a Rylinkou. To je trošku divný. Bu, bu, bu. Jako trošku mi přijde, že potom, co jsem snědl ty bobule, tak jsem úplně zešílel, ale nevím, jestli je to pravda. Pojď sem, Mijo. Ne, je můj kluk, mě je můj kluk. To je můj kluk. Ne, bude můj kluk. Já mám rád šperty. A cože? Co, Budeš chodit se mnou? He, <sík> já vím, já jsem ten největší. Než ho vidím s oveskazkou. Fuj, dívej se na něj, co ten jeho takhle čumí. Mm. A, a, co se tady děje? A, j, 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 já bych se chtěl vám omluvit, že dneska nám to ve škole moc nevyšlo. Ale co kdyby jsme šli spolu hrát nějaký hry, třeba někam na počítač, mohli bychom se tak líp z Nechceš čokoládu? A, tohle není čokoláda. Nedávej mu nějaké věci. Přijem. No, no, mě napadlo, že jsme se mohli trošku zkamarádit, že nám to ve škole moc nevyšlo. Hodně jsme se hádali. Tak Ovesko, co říká, že bychom prostě se snažili víc přátelit, podle mě, my, budeme dobrý kamarádi. Tak jo, ale já chodím s Mijou, takže nic neskoušej a nebuď trápný. Já to si zkus něco na mě uvidíš. Ja, já ne nikoho zkoušet nechci, já s nikým z vás chodit nechci. Mě napadlo, že jsme mohli být jakoby kamoši, když jsme spolu ve třídě. Tak co bychom mohli dělat? On chce chodit se mnou, to je nechutný. Fuj, to určitě nechci. No mě napadlo, ale jako musíme se dávat pozor na tohle člověka, aby to všechno nesnědl. Že bychom mohli jít na takový menší kemping, jakože s jídelkem, ale musíme být první nakoupit to zní docela dobře, tak aspoň se pořádně zkamarádíme. A bude tady jeden pár, my, Mia a Oveska a dva kamarádi. Jo. Ne, my nejsme kamarádi. A, tak ne. No neříkej nám pořád kamarádi, že se známe kolik, tři hodiny on si myslí, že nás udělal nějaký dojem tím, jak je hloupý. No právě. Dobře, tak já se moc omlouvám a můžeme teda jít asi do obchodu, nakoupíme ingredience a něco si uvaříme a jestli se můžu zeptat, jak dlouho spolu chodíte? Dost dlouho, nevyptávej se, půjdeme buď ke mně, nebo ty pojď před barák třeba. Proč tě to tak zajímá? Ne, nevím, jenom jsem se chtěl zeptat, protože jsem nevěděl, že spolu chodíte. No nic, tak můžeme jít do toho obchodu a jdeme nakupovat, to bude super. Jo. Jsi nějak moc vědavej. Je, měl bych ho asi zmátit. Ne, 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 nikdo už je hlavně ne ty! Jako tenhle obchod je mi docela povědomý, tak já zajdu asi nakoupit, kdo půjdete se mnou? Klidně já, abys to nesnilo všechno v tom obchodě. A on to za nás všechno zaplatí, na no, když jsme pozvali. A jo? Já zbym zůstanou venku. A, dobře, tak jo, tak můžeme jít o a jdeme nakupovat. Uh, co, co třeba tak rádíš? Já typu, že rádíš pizzu, burgery, chipsy a tak. Foj. Kdo by to jedl takové hnuse? Pojď za mnou, pojďme do mého nejoblíbenějšího regálu. A co je jako tvůj nejoblíbenější regál? Pizza nebo? Tady tyhle dva nejlépe, moje nejlepší jídlo, co jím, tak je moje cukrová řepa. cukrová řepa? Mám vzít jednu? Která není s cukrem. <laughs> to vlastně? Já. <laughs> tak já mám vzít jednu cukrovou dřepu, tak já ji vezmu a budeme brát pak ještě něco. Mě by si co budeme vařit. Jsou tady třeba rajčata nebo tohle jsou jablka. No salát. Mám vzít jablka? Já bych vzal radši celý tady tenhle barel s jablkama. OK. Ne, to je řepa, <laughs> tak se tady tohle. A, dobře, ty jsi tak vtipný ovesko a mají tady ještě nějakou další zeleninu. Jako nechceš třeba vzít, nechceš třeba vzít čínský nudle, mám hroznou chuť. Děláš si srandu? Pr proč? Pšenice, nebo z čeho se to dělají tady tyhle nuse? To skoro skoro nějak hrozná chleba. A, d d dobře. Možná dostaneš jednu rybu, jestli budeš hodný. Chceš rybu? Jo, jo, dal bych si rybu a... Ryba je vražda. A, jo, jo, tak promiň, a nevezmeme třeba dort? Děláš si srandu, víš kolik je tam cukru. A, jo, tak já nevím, já, já, vůbec nevím, co, co ty jíš, ty jsi trošku změnil, Ovesko. Můžu ti vzít černou kávu, ale musíš jíst, jak kdyby lžičkou, nesmíš to dělat s vodou. A, počkej, jakože tu kávu mám jíst jako zrní. No, ne, jako by na mletou, kdyby, já nevím, prostě jak prášek, kdyby si jedl cukr. A to se jí? Ale není to cukr. No, já to takhle dělám, protože to nemusíš míchat vodou a tím pádem nemusíš plítvat. A, a, tak jo. Protože kdyby jsi udělal kafe normálně, tak bys to stejně musel potom vyhodit, to zespodu spodu, a takhle nemusíš hracovat nic. A, dobře, to zní docela chytře. A co mají tady? Ještě Dýně. Co, co budeme brát ještě dál? Můžeš klidně vzít ty malé a vezmu tu Dýně. A, do, dobře, dobře, tady to vypadá úplně skvěle. A vezmu tře. Počkat, uh. já vezmu to dýně tři, už je mám, sleduj. Uh, dobrý, to bude hodně velká porce, počkat. Uh, uh, koukej, co, co to je za prodavač, to není vesníčan. No Já vím, to je prodavač totiž. Uh, počkej, te tenhle prodavač tady jako prodává vždycky. No, tak ti vesničáni si většinou se nalé nějakou inačí práce. Co to povídáš? Já se to týká trošku bojím, když to vypadá jako nějaký zmutovaný zombie golem, co když nám ublíží. Hmm, proč by nám ublížoval, když to je pracuje zmutovaně? Jestli on je zmutovaný, tak ty jsi asi úplně zmutovaný. A, cože, jak jako já jsem úplně zmutovaný? A, d -d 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 Dobrý den, pane! Já tady dneska nakupu po poprvé! Hej, ty tady nenakupuješ poprvé, ty můj nejblíbenší zákazník. Jak tě známe jméno? Ty krásu, ty fakt chodíš, tak tím pádem to zaplatíš, že jo? A, jo, jo. Ještě tak řekni na dluh. Ochama, a i Jo, a... Počka, když to platíš, tak já si rád ještě něco vezmu. A, jo, tak si ještě něco vem a já to moc rád zaplatím, a... Kolik to jako bude stát diamant, jestli se můžu zeptat uh, go, golemo zombie vesničané? Co diamanty? Co to má znamenat? Co, co, no, proč prostě se se platí diamantama, ne? Já tady mám jeden diamant a tím diamantem zaplatím, jako asi to nebude stačit na celý tenhle nákup, ale jaký jak by se platil než diamantama? A když se pojí skoro full, tak víš, čím se platí, ne? O, o ovesko, můžu se to, já tady mám. Vem ty čtyři jabka pro sebe na svačinku, a tyhle kaktusy dáme potom do toho salátu. No, to bude drahá písnička já tady mám ten diamant a chtěl bych to zaplatit a on mi říká, že prý se platí písničkou, co to je za blbost? Na co diamanty, proč budeš diamanty, já je radši spálím. proč bys jako pálil diamanty, když je to velká škoda? Stejně jsou pen na nic. Tak ti kam a, a, jak se jako platí písničku? Co mám jako udělat? To mám zaspívat nějakou písničku a tím za všechno zaplatím, to nemusím nic těžit. Ano, správně zaspím písničku, jestli se mi nebude líbit, tak musíš vrátit věci do regálu. Vyve většinu do toho mikrofonu. A, jasně, tak já to zaspívám. A mám zpívat jako nějaký konkrétní téma, nebo to může být cokoliv. To, co si kupuješ. Zaspím o to, co jsi koupil a co s tím budeš dělat. Uh, do, dobře, tak jo. Uh. Koupil jsem si kaktusy a pak ještě brambory a pak jsem si koupil maliny a dýně. Potom jsem si koupil jablka a. Jak se jmenuje tohle? Co jako? Tohle je řepa, podle mě, co držíš? Uh, pak jsem si ještě koupil cukrovou řepu a jablka a půjdeme si dát pořádný piknik s mýma kámošema ze třídy. Ne, to bylo fajn příště, nikdy bych se měl mě na veřejnosti. A co, co, co? Takže to nedostaneme? No, my to zkusí kamarád tak to zkus o vesko. Pro, pro, promiň, že mi to tak nejde. Nevadí, já jako jak se divím, že že jsi ještě přežil, to jsi jako nic nenakupoval. A, já jsem byl zvyklý platit za diamanty a to se mi asi dá, no to, je jedno. Mě zajímá, jak se zaspíváš, ty před tobě všechno jde. Ahoj vesničané, já bych si koupil 13 kaktusů, k tomu jeden barobrambo. Kdo kupoval ty brambory? Uh, já jsem je vzal. Můj bože, na co brambory, to je hlíza, obsahuje to škrob. Uh, do dobře, když já jsem myslel, že o hezká s optický brambory, víš, ve a jako třeba hranolky, tak jsem to vzal pro něj. pro uh, promiň, můžeš pokračovat. Mm, tak se to nebudu děký zbony. A ještě by si k tomu dal jeden z košíček malin. A potom některé dýněčky, třeba tři na jednou. k tomu i barelek jedničích jablíček. A ty zpíváš skvěle, zpíváš skvěle! Oh, další barel, já barel rád, barel řepy, to já mít nejradši. A ještě čtyři jablíčka, jedna, dva a tři, čtyři. A k tomu jeden velký skleněný květináč s kafíčkem. Děkuji moc. Ne, to je skvělé, to je skvělé, to je skvělé, to je skvělé. Skvěl. Ty ne, o, tak to řeknu mi je. Uh, jo, promiň, já, já myslel, že ti mám dát pusy, se ty tak slaví to, že někdo dobře zaspíval. Tak já už radši půjdu. Uh, ne, ne, já už jdu taky, tak čau vesničané. Na a ty by si cože? já jdu s vámi, já se moc omluvám za tu pusu o veskasy, já nevím. Mio, on mi dá pusu, Mio, on mi dá pusu, dívej se na ně, on mi dá pusu. Co? Vy si dovolili na jo kluka. Co tady děláte? A Mio, Mio v klidu. Přeď normální, přeď normál. jak se chováš? E, jo, on začal jako dělat takový to, že ti chce obejmout. Dej mu, dej mu. O, on začal dělat takový takový vždycky, když mě chce obejmout, tak já nevím. Já myslím, že ho mám dát pus, já jsem nevěděl, co mám dělat, já, já nevím, jak se tady mám vůbec chovat, já jsem ani nevěděl, že se platí písničkou. Prosím, jo, neby mě. On pusu holce, ne? to je na zmácení pozveme, Snáme na piknik, tam se hledá Au, au, au. Ome naštval, ome naštval. Uou, au, a, Co to bylo, to je nějaká mega ultina. A, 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 já se bojím. Vidíš, co se udělá, Rylince? Au, já se moc omlouvám, já se moc omlouvám. Uh, já se omlouvám. Už neštve, jo? To už byl naposledy. Poslední ve! Jo, já se moc omlouvám, moc se omlouvám, už se to nebude nikdy opakovat a můžu jít s váma teda na tu, na tu piknikovačku, nebo jak se to říká. No, jako jo, ale už než ty jinak skončíš na zahrádě a my budeme vevnitř. Je tam na piknikovačku, jo. E, my jo, ty dobře tanceš, tak můžeme jít. E, e. On mi kouká po cukni. Chceme, aby prošlo, nebo se to neoplatí? já, e, já, já ho chci vzít, aby nemusel chodit. On mi koukal po No, jen doufám. Jo, a já přesně vím, kam jdeme a do tvého baráku, že jo, ve Jo, tady. Tam jde. počkat, když ty bydlíš tady v tom baráku, tak kdo bydlí tady v tom baráku? Tam bydlíš ty? A, já? No. Jak to, že to, jak to, že nevíš, kde bydlíš? Jak to, že to neví? Co se ti stalo? Dobře, tak jo, tak tohle teda tvůj barák, oveska, ovesko, tak můžeme jít k tobě. Já jsem se asi spletl, ale já bych se vsadil, že tenhle barák je můj, protože ta barva, když se podíváte, tak úplně sedí na moji oblíbenou barvu, vidíte? To musí být čistě náhoda, nevím, proč s zatím pánem dělal ve žluté. Víte, máš žlutý oblek. Ne, nemám žlutý oblek, je to takhle šílený zase nejsem. Teď oveska se fialové. Ty jsi šílený. A se fialový a ty máš do ty oblák. A, to si tam nemyslím, no, nic, tak můžeme jít teda asi k tobě a jdeme si dát to jídlo a se nemůžu dočkat. Vypadá to u tebe fakt útulně, úplně stejně jako u mě. Já vím, u tebe to ve... no nevím, jak to, to u tebe to zrovna vypadá hrozně. Oč všichni krčíte, jedině já jsem větší než vy. A, jako máš to tady fakt útulný, máš tady jídlo. Jdu tady nechal takové hnusné věci nevím, asi bývalý majitel. Chleba, o, oh, ta polevka asi je dobrá. O oh, můj bože, sušenky, omeleta. Omeleta je špatná, omeleta je špatná, tu nejes. Kávovár s vodou. Jo, jo, ten bych zničil. No já musím mít sníz mídlo a vymít si tím oči. A ty si vymýváš oči mídlem, nepálí tě z toho oči. Abych na to zapomněl, co jsem viděl, takové hnusné jídla. Tady je svět, světlo. O tak oveska má trauma. A co se to jako děje? Já, já, já jsem... A nahoře počítat, počítač, já jsem musel spálet. No nic, jdeme papkat. J jo, jdeme papkat, já jsem super na milion procent, jistý, že tohle je můj barák. Co? A ne jejich, co se to jako děje? E, nic, nic já si vůbec nepovídám sám ze se sebou. Nechceš to, nechci zase sušenky. E, jo, děkuji, ty sušenky vypají skvěle. <laughs> ne, proč se tolek? A jdeme ven, nebo zůstaneme vevnitř. On bude tlustý, on je moc sušenek tak jako jestli už je to uvařený, tak já bych to snědl vevnitř, tady je to docela útulný. Tak jo, tady má si když tak berte jakékoliv zelení, co chcete. Já, tady máte každý jablko, to by už jsem jablko dával, že jo? Jo, já mám. Díky moc. Děkuji. Výborně. Tady máte maliny, tady jsou ještě tak dýně, tady si potom můžete dát ještě lžičku ložičku kávy. A ceně do kaktusy? Já. Tak na kolik dva? Jak se ty kaktusy, to se jako líže jako zmrzlina? No, tam jsou jakoby ty trny, tak je olám a potom to sněz. A OK, tak já si pak dám kaktus. A když na nějaký zapomeneš, tak jenom umře, že udělá ten salát. Jo, salát. <laughs> já jsem tak rád, že máme takhle skvělý jídlo, tak já si dám ten... Mňam, mňam, mňam. Já si dám to jablko. Mám <mín> to jablko je fakt v pohodě a ten kaktus... <mín> já mám ty pilny na jazyku. Vytáhne mi to z jazyku. Nechci, ty zase otravuješ. Nebudu šádázek. Mám šest salátů. Já chci tři saláty. Kdo chce okurkový nebo Cezar nebo z lístečku nebo já chci Cezar, Cezar. Cezar, potom tady máš tam ovocný, veganský a z červené řepy. Já chci okurky a ovoce. Okurky a tady, a na tebe bylo buď tady tyhle tři jenom, no, tak co chceš? Já bych si dal asi ten jakýkoliv zbyl, ten okurkový ten zbyl. Okurkový už nebyl, teďka budeme rostlinkový, veganský nebo červená řepa. Č červená řepa, to je moje oblíbená. Tady si však můžeš doplnit. Jo, díky. To je tak výborný ten salát. <laughs> to je dobře, že ti chutná, ještě aby ne, bych tě musel zbít. A o čem si tak povídáte, když takhle jíte ty saláty? Já jsem si třeba s mým kamošem o jsem dřív povídal o tom, jako jak rádi hrajeme Roblox nebo Blockmine a tak, ale o tom si vy asi nepovídáte, že? Tak to muselo být strašná. Co, Roblox, to je úplně trpná hra. Naštěstí už máš lepší kamarády, než měl předtím. Jo, jo, to mám mnohem lepší, díky. Ten salát je skvělý. Ty jak tu kaktusy asi nebudu ovesko, promiň, ale já jsem se o to nějak pobodal jazyk a ten salátek je výborný. To jsem rád, že to tak chutnalo. Já se omlouvám, že jsem na tebe byl zlý. A jestli chceme být fakt kamarádi, tak můžeme, jo? Já chci přidat. Uh, jo, já bych chtěl být kamarád, já, já chci být kamarád, chci, chci, já ti dám i svůj salát, tady máš i já se s váma moc rád budu kamarádit. On to net. Tak jo. Měl nějaký kafe. On to vůbec nesnět. Tak je podle mě na čase posunu na naše přátelství na další levo. A, no a to je co? Abych tě představil svým rodičům. Uh, jo, tak jo, a kde jsou? No venku, oni tady do chvilku mají dojít totiž. A OK, tak to se těším. A to mě zajímá, jak tvoje budou vypadat bez tak. Tvoje rodiče budou vypadat úplně stejně jako ty a to ovce. Hmm, proč by moje rodiče byly ovce? Oni jsou prasata. Ty vidět, že nikdy neviděl. Tak já už by tady nikdy měli být tady. Oj, synku, kupak ty nevím, nesou. Ahoj. Jak směl, co mm, to je? Ty ty a, a, počkat, to, tohle jsou tvoje rodiče, proč tvoje rodiče jsou prasátka? A tohle je moje mama, a tohle je můj táta! A. Co, o čem to mluvíš? Tebe jsem neviděl nic z vlaku, tak na mě nemluv. Já se moc omlouvám, on, on dneska nějaký takový zvláštní, to je můj nový kamarád. On spadl na hlavu nějak. Jo, asi jo, a měl by přestat. A. Ten tady už bydlí dlouho, to je v tom hnustém baráku. Fakt? Já jsem ho nikdy neviděla, asi mě to ani nechybělo. No nikdy nevylezli z baraku, se jsem viděl, že to, už je. furt hraje. Ne, máme když, ty jsi moje máma, když, mami, my se známe od dětství, když mě vodil do školky, ty nejseš máma oveska, se co to povídáš, jak mě ani ty nepoznáváš. Na koho mluvíš? Ještě je na moji ženu. A, a, hej, oveska si klidně si ty tvoje fake rodiče, jsou to moji rodiče. Co říkáš, že si se mnou běž do stromu, do vězení co děláš? Takhle se jako rodičům tvýho nového kamaráda fakt nechová. já se moc omlouvám, ale tak dobře, dobře, tak já začneme teda od znova. Tak jak se, jak se jmenujete? Já jsem Oveska Sky, novej kámoš, jo, chodím s ním do školy a dneska jsme se seznámili, byli jsem spolu na jídla tak, jo, jsme spolu ve třídě, hodně mi pomáhal ve škole, tak jak se jmenujete paní? Na společném jídle a ve společné třídě. Já jsem pan B. A, pan B, OK, moje mé jméno je Bouchal. Já jsem pan Bouchal. A, počkat. A, jak se, jak se jako tvoje rodiče příjmením? No moji rodiče se jmenou Bouchalovi přece, jak že ti to nedošlo? A, tvoje rodiče se jmenou Bouchalovi, když já se jmenou Bouchal? A, to... Asi shoda náhod. A, takže ty se jmenujete Bouchal a vy jste paní Bouchalová? Svět je malý, víš je... jak se to říká. Nešej na ni. Mě zní špatně. ovesko si, já, já, teda ovesko, já fakt nevím a mě přijde, tohle jsou moji rodiče a... Nejsem tvoje rodiče, já tak neříkám. Já mám krásného syna. to jenom přijde. Jako se stříděl mám krásnou dceru. A, co? A, já jsem kluk. A a, a, já vůbec nevím, co se tady děje. O, no, já jsem tady moc rád poznal tvoje rodiče a myslím, že můžeme jít zpátky dovnitř. Bylo to s ním fakt super. Takže už jdeš domů? Dáme si tanec přátelství. Jo, to si teda A, Jo, tanec přátelství. Tu, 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 Já půjdu. Ty se netanče. Já jdu s ním domů, mějte se. Já půjdu, já půjdu teda radši asi k, so, k sobě domů. Jodex jdeš k sobě, pecka, teď však dojdi, ale musíš to předu zavolat aspoň dva dny. Jo, jo. Popo. Moc nás těšilo. Jo, jo, mě taky moc těšilo, skle. Tohle teda pro můj barák. Mám tady počítač aspoň a televizi. tohle je oveska sou barák, ale jo, jo, on má počítač a má i televizi, takže takhle můžu aspoň hrát na počítače a na televizi se můžu dívat, když už nic. A tak já si asi půjdu dát něco k jídlu. Oh, oh, můj bože, oveska má vždycky dobrý jídlo, sušenky. Um, tak dám si nějaký sušenky a teď můžu jít hrát na komplo. Konečně si zahrou na komplu po celém dnu. Ne, nevím, co se tady děje, jo. Proč jako Oveska si vypadá jako holka a, a Rile really vypadá jako šprtka, ale teď můžu konečně hrát hry. Tak já tady zapnu nějaký Roblox nebo Fortnite a půjdu si pořádně zahrát. Potichu. On je tady, tak pojďme první do kuchyně. Rychle, rychle, přidáváme, přidáváme. Já mu zničím všechno to jídlo na zdravé. Samé knížky, tak. On má zaplej počítač, on byl na počítači. Tak mu zničit ten a akutně počítač. Zničit počítač, za knihovnu je tady. Mám světla, když tak, zničím elektřinu, ta je taky zlá. Zničím počítač, tady dám knihovnu. Počkat, co tady jako děláte, proč, proč jste mi právě dali plič, to je přece můj barák, ovesko říká, že tohle je můj barák! Co, no jo, ale pořád neznamená, že je špatný, máš tady elektřinu, máš tady hlavně televiz, máš tady úplně všechno, ať to předělám, neboj, sleduj. To je také, šo, tady. Ale já tady nechci knihovny, já, já nechci číst knížky. Já chci dělat věci, co mě baví hrát na počítače a tak. Já nechci, abych musel číst. Prosím, dejte to pryč. Co mi děláte, vy mi děláte ze života. Úplný peklo, nechte to. Tady máš světla, abys se dostatečně viděl, že budeš tady v noci chodit. Protože elektřina je zlá. Ani prý nevíš, co jsou tvoji rodiče, mi říkala o Veskarská. má rád knížky, nevymýšlej si, kromě mě. Ty tady máš záchod, děláš si srandu. Tam byl knížky. A proč bych jako nemohl používat záchod? tady od toho dneska budeš kakat. Do díry. Kam bude jako kadit do, do tohle, co to je? Normálně jako by stojíš a bom. ok, tak to je zajímavý. A, a ten bobek se sám zpracuje. A vana se mi taky nelíbí. Mám vlastně ekosystém. Jenom ty knihovny nahoru, ať si můžeš vzít při tom, co vykonáváš potřebu. A moc hezky jste mi to tady předělali. Vy jste mi dali pryč televizi. Vy jste mi dali pryč i počítač. Bude se ho dneska koupat v bahně, temném zdravější než čistá voda s chlorem. Přesně tak. A, a kolem postele mám všude knížky a já, já nepotřebuji tolik knihov. když já skoro ani neumím číst a můj počítač je pryč, moje televize, říkali jste, že tohle je můj barák. O oh můj bože. Co děláš? Aby jsme viděli, aby to bylo nějaké slunko, ne, ty okna jsou moc malá. Knihovny. A nechte, nechte to, nedávejte mi sem další knižky, Navíc tohle, to je tvůj barákovesko, můj barák je ten naproti. Ne, tenhle tvůj, co to povídáš? Co si to vymýšlí pořád, dokola, furt to je můj barák. Já si jdu ten barák zabrat pro sebe, protože tohle je můj dům. Já mu udělám venku, Jim jsem se úplně zbláznil. A, a, tenhle dům nikdo brát nebude, T můj dům je tenhle fialový. Nechal proč se ho oveska se tak zničit. Tady ještě není tolik knihoven, tenhle dům se dá úplně normálně používat, ale tenhle dům je prostě můj. Není tady televize, není tady nic, ale jo, mám pořád televizi tady nahoře. Tu mi ještě nestihli dát pryč. ovesko, co tam děláš? Dělám tě posilovnu. Hej, on je v té postele, já to jdu vyřešit. Ne, ne, ne. F jaká. jaké? Tvoji doma. Je, já už jdu, já, já už jdu, já už jdu dolu, já už dolů. Ahoj, já už jdu do té Posilovny. Vy jste tak hodní, že chcete, abych cvičil? To je dobře, tak pojď si cvičit. A kde jsi byl? A ta je jenom pro nás. To je naše společné. A počít, a vás jako baví cvičit? Jak jako třeba cvičíte, když cvičíte? No, třeba nejvíc tvrdě. Ah, a oh, tak. Já to ukážu, a tady mám takhle dorty a takhle u toho cvičím. A, tak já jdu taky cvičit, koukněte se, jak cvičím já. A ty dorty nesmíš žít, musíš se na jenom dívat a čuchat je, abys věděl, jako, že to ti uniká, abys cvičil víc. A, jo, a vás to jako takhle baví cvičit, vy jako takhle cvičíte normálně? To se peže jo ty dorty se potom vyhodí. Mně se tady s váma ale asi moc nelíbí. Já úplně nevím, jestli jako. Já jsem s váma moc rád, kámoš, ale myslím, že tohle jsme nikdy společně nedělali, že jsme spolu cvičili, jedli zeleninu, uh, nehráli hry, předávali barák na knížky a cvičili. Mě už bolí ruce, cvičení je hrozná blbost. To děláme každý den. Co si furt vymýšlíš? My nejsme kámoši ještě jsi pěkně otravnej. Od, víte co? No, máte pravdu, fakt nejsme kámoši. A já jsem má kámoš nikdy nebudu. Na, na tyhle vaše výmysly vám neskočím. Můj barák je ten fialový, moc dobře vím, jaká barva je moje a tenhle barák si strašně někam. Nekon <těk> <těk> tam, kam běží. Zastavo, zastavo. Co mu je zase? On bude můj. O oh můj bože! Zapnu se tady, dobrý! A, přišel Vypadněte pryč od mýho baráku, tenhle barák si beru pro sebe, je to můj dům! Jdeme pro zbraně my, jo. Toto už je moc. Musíme to udělat, tak jo. Ka, kam jako jdou? Kam jako jdu? tohle můj barák? Proč mají zbraně? Ne, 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 ne. Z mýho baráku! Z mýho baráku! Mě ven nedostane to tohle je můj dům! co mám dělat? Co mám dělat? To je nějaký dynamit, co to dělá? To si peže dostanu. Tak, já vezmu rychle tohle a zatarasím dveře. What? Co jsi mi udělal ah, s barákem, ty blázne? Pojď na něj. Co tam děláte? Já už po něm běžím. Už si beru zbráň. Uh, oh, o oh, oh, můj bože, o oh, můj bože, nechte být můj barák na pokoj, tohle je můj dům. Ty máš tu bazilku? pecka, tak já se beru tady tohle. Zjistit to. A už je všechno připravený, pojď do něj! Mám brokovnici, kde je? Ha, ha, ha. Au, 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 dostal, dostal! Já mám málo životu, já mám málo životu, potřebuji rychle vylézt ven! Co jako děláte tohle můj barák, proč je chcete zabít, já jsem váš kamarád! Sorry mi jo. Jsi jenom smrti. Pohodě. Já mu odpálím až do zem, ten jeho, to je vlastně můj barák. A. Poslední slova. UHNI! Uh, tak, utíkám pryč, nikdy mě nechytí, nikdy mě nechytí, nikdy mě nechytí! Co se stalo s mojím barákem? O oh můj bože, o oh můj bože! Uh, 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 proč je pořád hoňte, proč je pořád hoňte, nechte mě už být! Uh, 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 nechte mě být, nechte mě být! Uh, co jako dělají? vy jste úplný blázni, když mě zabijete! Pojď sem! Pojď sem! No to jde, proč jsem zničil barák? Aha, on mě trefil do hlavy. Prosím, nechte to, prosím, prosím, už to nechte. Pozor mi jo, na to obchod s těma autama. A to s dynamitama. Ne, to jsem byla já, promiň. Já už skoro nemůžu, ale já už skoro nemůžu. A Pozor na ty rodinné baráky tady, ty paneláky. A, musím se zbavit čeho bordelu, musím se zbavit čeho bordelu. Ne, je to už po že těma bazookama, jak můžeme něco rozbít. Uh, prosím, už mě nechte být. On vyhazuje fuč, to vyhazuje za bordel. O, oh, tady jsou semínka a uh, bordel diamanty. Seberta! O oh, můj bože, o oh, můj bože, prosím, prosím, už mě nechte být. Mně už dochází energie. Uh, uh, já už nemůžu, já už neudělám ani krok. Stay. Už stojí. Už doběhl na tu jeho obezitu. Poslední slova. Uh, jak jako poslední slova? Máš ještě poslední šanci dát tady vlajku vla bílou, že se vzdáváš. A, uh, uh, co se stane, když ji položím? Bude se to až naučet. Teď tě možná nezabiju. Počkat, Počkej, takže když položím tu vlajku, tak se budu muset učit a budu muset jít z a budu muset cvičit. Jo. Yeah. Jo. Yeah. Yeah. Tak tu vlajku nikdy nepoložím, protože ten fialový barak je můj. Jste nubová, smrdíte a já jsem normální, vy nejste normální. Tak tím pádem tě budu muset zabít. Jo. Yeah. Co ukončil? Co, jak je to jako ukončit? A, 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 a! Když ho budeš mít, tak to nebude až tak strašné. Tři, dva, Jedna, střílejte! Běž to nevě pryč! Co já? Proč? Už se probudil? No já vám teď říkala, že to nemá jíst. M -m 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 a počát, počát, vypadá nějak zvláštně. Oveska si, jakou máš rád barvu? No žlutou, proč se tak vyptáváš? M -m -m máš rád zeleninu? N na co se ptáš takové blbá otázky? Já <st éc à> nevím. Odpověz mi, jestli máš rád zeleninu nebo ne? Ne, ne, proč? Já tady mluvá o zelenině předtím. Určitě. A hraješ rád hry, hry na počítači ne nebo nehraješ? Ne, v životě bych nic takového nehrál a budu se učit. Počej, počej, poče fakt? <laughs> on je, on, on je podle mě úplně asi mimo, no, tak mě by si ještě lehnout. On je úplně vygumovaný. A počat, Rilly, really, really. On má si výpadek paměti, chudák. A really, ty se rád učíš do školy, nebo rád jako třeba hraješ na počítači a tak? <laughs> co? Uh, to co to mluvíš? Co? Když jenž než představí my, ty se jako jediná ráda učíš, že se ráda učíš, že tě strašně moc baví se učit do školy. Já jsem do místo něj. Ty jsi nevšiml za to dobu, co spolu chodíme, že se ráda učím. A já jsem si to právě všiml, ale uh, uh, do dobrý, tak je asi všechno zase v normálu, já nevíte, co se se mnou stalo? Já, já, já jsem teď prostě měl takový divný sen. Měl si záchvaty. O čem jako? Ne, no škoda. Chytrali, někde dali babu, ty snědlo. No a teďka, jak jsem měl úplně strašný záchvat, a tam bylo úplně, že 99 te mám se umřel teďka. A, tak to já jsem rád, že jsem přežil a jsem rád, že je všechno při normálu. A, a všichni lidi, co přáli, abych se uzdravil, tak by měli dát like. To by měli. A, počat, a ještě mám jednu fakt hodně důležitou otázku. Oveska si a my jo, nechodíte spolu, že ne? Jo, chodíme. Nechodíme, proč se hloupě No tak ne no. Chodí spolu mi, já to nechce přiznat. V životě jsem tím chodit nebudu. A, dobře, takže všechno zase přistane. No, já jsem na chvilku asi zešíl, každopádně jsem mega rád, že všechno normální a můžeme si Oveska si jít spolu za domů zaradit na počítač. Kde jsou ty bobule? Já to chci taky vidět, ty věci, co jsi viděl ty. Vy bys asi měl jít spát. A, ty bobule, Riley, really, ty bobule, ty určitě dnes, protože to bylo strašný. Počkej, ten někde koš. A, ne. O oh, můj bože, mám je. Rily, really, Rily, really, ty bobule dnes. dneska si nebude hrát na počítač. Nebojme se protože to bylo strašný. A... Ne, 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 ne držaci za milou. Dejte si také! Konečně jsi normální oveska, já nejsi žádná holka, co je velká šprtka. Na? Proč bych co? E, no, no, to je jedno, já běžím domů se zahrát na počítač a vy takový teda boucháš od CZ.